Ahoj děti, na straně nadepsané H2 pokračujeme druhým cvičením. Zde si společně přečteme zadání, tak pojďme na to. Přečti a opiš. Přečteme slova, která samostatně opíšete. Jdeme na to. Hana, Hinek, Husa houká. Máme přečteno. Nyní přerušte video. Slova opište. A až to budete mít obsáno, prosím, vraťte se a porovnáme řešení. Výborně, hotovo. Tak, jdeme kontrolovat. Nejdříve jste opisovali slovo Hana postupně jste psali H, A, N, A. Čtyři písmena máte. Vešlo se vám to. Vynechali jste mezeru. Dalším slovem, jménem, bylo slovo hinek. Postupně. H, I, N, E, K. Nic jste nezapomněli. Slovo husa, H-U-S-A. A to nejtěžší nakonec. Houka. Takže pozor. Hou. H-O-K-A. Takže O-Dvě písmena. O-U. A dlouhé A. Výborně, no vidíte, opisování vám jde?